Takže zdárek, já jsem Alex a evidentně mě už včera, nebo kdy to bylo, kdy natáčel první video, představoval Morava. Asi spolu máme tady ten channel. Já budu natáčet lolko, budou nějaké ústřižky z Battlefieldu, ty nejlepší momenty a ještě spolu pak budeme mít nějaký ty série, jako jsou třeba Lego Marvel Super Heroes, tak a to se můžete těšit. Bude to boží. Jo, boží to bude. Teďka hraju vlastně, jak už zmíněné, lolko. Vlastně minuju jungle a supporty, ale jinak odehraju všechno. Momentální liga, zhruba platinka 5, ale příští season to vidím na Diamond. O mě ještě zatím nic říkat nebudu, ale během videa se určitě nad něčím prořeknu. Tak. Možná se budete divit nad mým Lee Sin buildem, ale jezdím to tak, jak to mám rád. OK, to znělo zajímavě. Jinak, tohle je zatím první hra. Takže jestli jsem to prohrál, tak to sem nedám. Půjde to do koše. Ale uvidíme, no. Začínám na redce a v tomto seasonu ten pool bude potřeba trošku větší. Jo, ještě mimochodem, tady mám svého primada na rankedy, tak celkově myšenku. Máme i dost zajímavé niky. A jo, tak budeme se snažit hrát. A snad to půjde. Já to vezmu přes mid. A poraď, Štěpko, co mám vzít první? No, tak když tak, zdar lidi. Já tu budu jako pomocný komentátor, když to tak vidím. OK. To bylo schválně, jsem mu to nechtěl vyžrát samozřejmě. A pro případ, jako, i kdyby se stalo, byl by to kill safe, nezapomeňte. Yes, kill secure, dobrý. To už je jedno. No, to už formality. Jde o tu pointu to. Já teda nechápu. Asi se jí to vyplatilo tak brzo divovat. Si mohla hrát trošku pasivněji. Pasivněji. A co říkáš na to, jak je předělaná jungle? Oh, excelentní. Je to těžší, ale vypadá to líp, takže body do plusu. Oh, počkej, což on to hraje na topu? Co? Někde na topu. Tam je ten Malphite. Ne, tam je. Je tam Malphite? Jo, ale jakože ten posí, kde je. Aha. Tak to... OK. Nejlepší genkeu. Overpower. Tak co, ale dali jsme nějaký damage, tak s tím se to dá počítat úspěšně. Jinak tady ten krabík, úžasná věcička. Kámo, mě tam občas tak problikávají nějaký zvuky. Jaký zvuky? Nevím. To vám zase zdechne. Kulka. Neměl ignite nic, ta by neskapala. Jo, ale nejlepší úplně je, že teďka jsem nejtěžší v rejti. Že nic a na rejtech se úplně nejvíc vymažeš. No v rejtech to už teďka nějaký vrány. No já si myslím, že ten název stejně bude pořád ustálený, no. Já budu tomu tak všichni říkat. Prostě zvyky, že ho zná košile. A counter gang. I když bez redky proti Aatroxovi. Tak pokud budu hrát stejně jako jejich mid, tak, no tak to bude ještě double kill. Ta karma je hodně. On hodně riskuje, když ani nemá co. Zab ho. Tak si ho vezmu já. No. Oh. OK. Furt máme flash, takže... Oh. Pohodex.
Okej. Dobře. Kámo, teďka nevím, tedy jak jsou ty nový itemy, tak vůbec nevím co brát. Ale asi zůstanu u klasického smajtovacího itemu. Ale jakož máme hodně goldíků, tak pojedeme nějaký play s těma, s bardama. Jo, on bude tady dělat jako, že to vážně umí, jo. Jasně, pohoda. Už mi do toho nekecej, kámo. Tam máš tři videa, já ještě žádný. A to já nemůžu. Ale ten bot je dost napušovaný, to tam moc gangovat nebudu, tak půjdu námět. Jinak, pak ještě budu natáčet s tím. S kámošem ze školy, Mafec, Mafin a teda teda. S ním pojedeme taktiky. 2 až 3 level Baron. Tak vlastně jste mohli vidět určitě od CYHDho, jak tam měl, že je možný dát bez toho, aniž byste vzali jakýkoliv damage. Tak. Ale ne. Dobrý. Mohl bych umřít. Nice. To se jako fakt vyplatí, ten Zilean v týmu. Obzvlášť, když jdeš takový deep taktiky. No ale bez té redky, kámo, to moc neudělám. Kolik, ale jo, zajdu si pro ní. Atroxe, hej, to už jsem ve hře neviděl tak dlouho. Co? Atroxe. To si vůbec hraje. Tak to je celkově, vždycky se pro něco natknou a napiš ze začátku vždycky, když to přijde. A Potom tak. strašně to nerfujou, že jo, protože tam je moc overpower a... Výzka lista. No, To určitě přesně. dostane nerf. Budeme rozdávat miliony damage. To hýbe, jak říkáš ve videích, to mě vždycky mám bafackuje. Celku dost. Prostě já, a kdyby jsem tu ví. A když se nám odemkne něco jako prostě tam master ví, nebo co to tam je, tak... Master V, jo, to zrovna sedlo, ale jinak. Ne, že bych šel na mít, ale málo HPček. Když level do šestky. Tak. Oh! Mohl by ho nějak nabejtit. Nebo tam skočím. No tak jako pokud to karma bude hrát, tak normálně. Jo, karma, teďka čekám dive. Jo, mohla by, no. Děláš si srandu? Děláš si srandu? To je tak, když hraješ to. Když hraješ s loknutou obrazovkou. Mě prostě Alexa je lama, takže... Please. Děláš si srandu? Nemohl tam jít. Bro. Takový krásný play a... Vůbec neměl šanci být využit. Ku prospěchu nám všem. Já nevím, kámo, mám to dělat, nemám to dělat. Tak jako jestli tam po tou turtou zdechneš, tak to nedělej. Seru na to. Jo, protože se netrefíš. Backuju. No něčem, jakože backuju a teďka 5 sekund do toho, do shieldu. Boom! Vidíš a přesně proto jsem to klidně mohl udělat. Zasraný range. Ale jo, 2 kily, to půjde. Jinak hraju ranked, sice je to teďka úplně zbytečný, ale myslel jsem, že byste měli celkem námitky proti tomu, kdyby to byla nějaká normálka. Tak radši. Jistota je jistota. No, evidentně tady máme hodně Čechů. A už bych mohl jít na ten bod. Trošičku dostávají, že? Tak ten Draven to je strašný prase. Celku dost. No i když to tam varla.
A hej, na topu. Se divím, byl 0-2. Jakože... To si má 0-2? Mhm. Ježiši. Nice. Ano, profi play. Tak to se povedlo. Plat plays. Plat plays, ano, ano. Už víte, proč takový název. Je to venku. Tak jsme dlouho přemýšleli. Byly tu návrhy jako Lešti. Mně se říká Alexa, on je Štěpán, takže Lešti. To. Což by bylo hrozně zajímavý. Ale jsem myslel, že bude dál, tak... Nebo spíš, že půjde dál, tak jsem to tam neto. A děje se, ona neví, že tady mám tu Vartku? A zase tam krčíš. Jo, já lolko, mám nainstalovaný teda taky. Až prosím tě, ty lolku nemluv, tam hry nějaký. Já budu hrát po případě maximálně tady s Vexinem. Takže nějaký ty naše troll hry možná někdy uvidíte. Ač ode mě samotného lolko nečekejte. To. Pro vaše dobro. A wooden fight. Ježiš. Angličtinu tě taky nečekejte. Kámo, ona si tak vystupuje, ona tak strašně riskuje. Tak, ale tohle byl kvalitní hook. Teďka se dívej, on se bude snažit. A mám ho. Ne, on má. Jakože máme ho, samozřejmě. Kvalitka, to bychom mohli aj vyhrát. Ale Zidane tě miluje. Já vím, kdo ne. To bylo celkový chvíli. Jsem na rychlovky nejlepší, víš co? No. Za kačku si kačku jedem. Má double buff, tak ještě aby brečil, kámo. To on. Kam dojdu, tam samý kill. Už na ten top bych mohl jít. Já už se těším, až to posere. No, to on už celou dobu čeká, jenom až prostě budeme zříct. Tak, teď to pojebal. Jinak samozřejmě taky nějaké ty zprostěrnosti zazní. Já myslím, že už jsem to dost jasně říkal úplně v prvním videu na kanále. Ale ode mě žádnou hlášku youtubera fakt neuslyšíte. Protože jediný, na kterého se dívám, to je tak Stéra. Takže, oh, to stihnu, to stihnu. Stihnu. Já musím Vardu, ale já si myslím, že on věděl, že tam přijdu. Ty vlastně počítal, že jo. Kretka, kámo. To je pro Lysina celkem důležitá, jak se tak dívám. Ale mně se zdá, že víš co, oni zkrátili trvání těch buffů. To rozhodně. Já nevím. No ty to nevíš, ale... Já jsem to lolko od té doby, co tady ta nová mapa vyšla, ne? Ale je to úplně krásný, fakt, se mi to moc líbí. Jsem se snažil zlepšovat svůj skill v Battlefieldu. Jo, no. Tak v Battlefieldu se můžete těšit na, jak já tomu říkám, deer hunting. Taky sranda. Mě je tím česky dává, ne? To je vlastně kdy... Dobře, nechám ho přežít pro tentokrát. Kdy na sniperce mám holo a jezdím s tím normálně. Takže to je taky hodně zajímavý. Většinou to jezdím tak na close quarter mapách a... Uvidíte, jo. Doufám, že budou pozitivní ohlasy. Na můj hlas. Dáme rozhodně do pozadí nějakou epickou hudbu. Hej, no vidíš, kámo, teď jsem tam nedal hudbu. Kam? Tady, semka. Takže chceš to zapnout hudbu. No. Jinak no, poslouchám ale... tak zhruba dubstep a... Ale jako... Z dubstepovanýho Mozarta. Ano, jako klasickou hudbu. Pojď sem. Ty šla po to... Ne. Ne! Ne! Oh! Záchrana! Pas! Aha, jo. Ty životy možná... Ne! Nevadí? Proč jsem měl tady vždycky takový ten mikros? Já nevím, kámo, ale čím to je. Zkus si zapnout ten anti-analyzing. Ne, to je dobrý, to nějak přežiju. Víš co, chlubení se s 300 FPS kama, to je něco. Máš tam jenom 120.
Kde si be? Dopale. No, evidentně budu muset ještě trošku ten bot. Na topu. Stejně si myslím, že si to zapni. Myslíš? Ale zdívej se. No, jasně, můžu. Jinak 400 bez natáčení, jo, v pohodě. To bude teda dlouho, příští hru. Nevím, měl bych si koupit nějaký papučky, kámo. Běhám celkem pomalu. Oni jako fakt vzali draga. Tak ve mě... To dává smysl, ne? Co? Že musíš vzít je, když vzali draga. Logicky. Ne, nemá teda flash, takže... Proč jsem to udělal? A jo, dobrý. Štěstí jsem se trefil, takže... Klidex. I'm skill, že? Jsem udělal schválně. Ke mně zabila i ta Morgana, kámo. Mám strašně low APčka. Tak tarotka bere dobře. Bere. Co jako je bere dobře. Ale líbí se mi, jak je to udělané. Vypadají dobře. Prosím, prosím, ne. Možná jsem mohl pomoct, ale tak co? Ne, měl jsi do ní určitě. Teď nebudu je, riskovat. Teď možná přišla ta chvíle, kdy jsem mohl říct, jako, jsi to posral. Mohl si říct, sry. Moc risk. Jako jinak on hraje dobře, ale tak 0-2 se taky dá. Čekaj, jako... Poslí. Sám 0-2. Jo. No. Kinder Surprise. Já nevím, já mu tady zničím když tak verdu, tak si tady počkám. Tak tam není. Čekám. A je ten... Zničuju. Ten Zidane bere dobrý pecky. Tak jako... Já nesmím, jestli má svojí bombička. Kámo, tam utekla, tak má. Ale kde je, vole? Zrovna, čem teďka odejdu a on přijde, vole. Jinak ty nový itemy. Nevím. Si myslím, že to bylo mnohem lehčí, když se... Když jste si koupili nekonečnou hranu a bylo tak akorát všechno. Možná se to nemusel ani flashovat, ale tak jistota. Měl použít bardy. Co mají vůbec z toho raka, nebo co to, to je? Co to ti dá tady vardu? Tady je a to ti dá movement speed. Děj se, jo. Easy peasy. Kde? Kdeže? Hej, on nemá ale pasivku, kámo, teďka ho vypasím. Čím se na to? Dívej se úplně, kámo. Dívej se, takový. No, to jsem přesně čekal, tu ultimátku. To nevím, že? Ale jak si doplní životy? Je... Ne. Je tam. Dobře. No, ale... Oh, co to bylo za míst, kámo? Nikdo neviděl. So close. I feel so... Kámo. Ten burst. Yep. Ale teďka, když smajtneš redku, tak ti to dá celkem kvalitní životy. Tak aspoň něco, když už ti tolik se bere, že jo? No, kvalitní, silný slovo. Potom, co postavíš 300 armoru možná? No tak, to jde samo. Tak ví o mě, teďka mě určitě půjde, protože jsem úplně free. Jo, jakož si asi jakože posíkat tak trochu dává. Jako, tak se on nemá jako 2-2. To není, to není nic extra. A ještě nemůžu jít back, potřebuju to. Potřebuju diamatku. Mám diamatku. 19 goldů. No to jsou tak dva killy.
Hej, ale já stejně věřím, že nikomu se nebude líbit, že hraju s loknutou obrazovkou. No co? Prostě se to tak hraje. Ale já nevím, každý hraje s loknutou, tak víš co, aspoň nějaký ten origoška. Neřekl jsi to teďka. Co? Co jestli jsem neřekl? Že hraješ že všichni hrajou s loknutou, jestli jsi neřekl. No, tak jsem si to spletl, no, tak dobře. Se poser. Jasně, že víte, podívám se na záznam. Jo. Kámo, teď už to můžeš říkat, bude. Udělal jsem to špatně, já podívám se na záznam. Je to rozhodně zajímavý pocit. Dívej se, zažení, ať už zažene. No, tak to udělala krásně. A oh, co se dá dělat? Ale zabili, takže pohoda. Počkej, ona zdechla. Co? Zdechla. Zdechla. Momentálně zdechla. To by někam nastřel, vím, že kdybychom teďka na tom Shadow Play měli toto, takže by se nám teďka vyplo video před minutou zhruba. Nevyplo, ne? Vyplo, tam je to 20 minut. A tak kdyby se ti začal dělat další soubor. Jo? Já si myslím, že jo. Ne! Co to bylo za kick? Nice. To je nejlepší kick EU West. A to hrají na Eastu. Ne, prostě se na ten Facebook nepodívám. Ne, už to zazvonilo dvakrát. Stejně se na to nepodívám. To je nejhorší. Jsou nějaké takové ty faninky. Jo, ej kámo. To už od sebe lepím. Ještě nemám ani jednoho draka, to já si prostě nevšímám draka, prostě drak pro mě neexistuje, já nechápu proč. No tak on teďka dává práce. No však dává právě, že proto, že dělám strašnou chybu. A tak už dávalo jako global goldy, tak si myslím, že to bylo lepší teda. On dává i goldy. Jo. Toto je jakože bonus ten buff, a to se jakože stakuje ty buffy, víš. To je jako buffy přemožitelka upíru, víš. No ale to jsem měl jako malý rád. No teď, boží seriál, totálně sleduju, do teď. Pořád, čím se jako sundám, bo. Jsem sem přišel strašně nízkýma HPčkama. A do hajzlu. Co to bylo? Vole, co to? Dobře. Přijdeš, chcípneš, odejdeš, to jezdí normálně, ne? 6-2-6. Teďka to celý čtyřkrát umřelo. Čemu teďka mu to korvky pofarmí, ten vyraplí a končíme. A. Je to tu. A fuck. Už to jde vidět z toho, jak se ta postava hýbe, jakože je na jasně, stavě. Jasně. To je úplně jasné. Jako, teďka bude misovat ty, last hit ty. To byl jeden. Midlife place. Musíme vzít příště draga. Víte, jak kdy se narodí? Jo, je to tam napsané. Tak, když u toho nejsi, tak nevidíš žádný. Ale už brečí. Kdo? Prosím. On to psal předtím. Čím se tady jeba? Už ho mám. No, tak ne. Jak jsem myslel. Teďka bude brečet ve korky, že nemá farmu, že jo? Však to bylo za trest, VP. Já strašně moc za trest. Oh shit. Co to je? Kámo, o co, že má ten item, který je jak feral? Nemá. Ty kokos, to je nepříjemný. Dobře si vás mi dali, tak oni o vás věděli, tak jo. Co jsi čekal jako? Já jsem nečekal, že tam bude, víš? A už se to začíná kondit. Ne, zmizkám, jsou tam 4. Já myslím, že... Už mi to porvím. Já klár. Nemůžu napsat ani Führer. Ich mach kaputt seine in Nexus
Wir spielen. Tak. To si děláš, kámo. To nevypadá dobře. Já nevím, ale pár pěkných playů jsem tu. Ten je tak nepříjemný. On mnohem lepší než Warwick teda. Protože Warwick je broken. Úplně neskutečným způsobem. Kann ich spielen, den Newfig? Ja. Počkej, jak tyže chcípla. Do chcípl zase. Tata. Co to? Vardy plus. Hej. Já to nevidím moc to. No rozhodně ne ten top jako. No. Spíš Kaš, Atrox, 666. Tu, Illuminati confirmed. Jo, to by se dělal, no. Co Illuminati? Co? Jsou satanisti. No jasně, kámo. A je to venku. Co, že jsme satanisti? Satanisti, ano. Satanisti. Satanisti. Buďte s námi, satanisti. Co to bylo za smích? Já nevím. Mě v tom videu slumíme. Rozpoznávání hlasu tě úplně vypnu. Radši si budu mluvit sám, prosím, než s tebou. Jo, to... Ohňostroj! Kde? Bude nějaký... Mikuláškej, ne? Ne, zavři, nechoď pryč. Ty vole, ten Aatrox tam vůbec nebyl. A jo, byl tam. Kámo, tak vyvníme. Už neumím otevřít. Otevřít. O, děláš si srandu. Jo, ty vole. Kámo, my jsme v prděli. Aha. 9 kill kvěčkem. Přichází čas na mou oblíbenou větu. Teď to posadím. No. Jsme doma, vám. Mama je draga. Čekulka. Jsme dvojnásobně v prdeli. Počkat, a... Tak to zposral. Ne, já to stihnu. Stíhám. Aha. Ten Aatrox, kámo. Kdyby postavil ten, oni už mají třetí ten. Ještě dva nebo jeden jim stačí, jo. Hej, ale každopádně já to asi postnu. Furt lepší než nic, že ano. To je problém. A co dáme dneska, ani marveláky? Mohli bychom to zkusit. Takže možná se těšte na video z marveláků. Já stejně pochybuju, že na to se bude někdo dívat. Ale budeme optimisti. A... Ano, já jsem optimista pořád. Většinu. My budeme mít totiž spoustu fanoušků, YouTube money, chápete, Florida. Já se úplně těším. Aha, on je tam i ten. To jako čekal, jako než... Než si jako dojde. Ten tak jako řekl, že jo, zajdu si popovídat s něma. Je tam někdo? Já nevím, já jsem se za ty dveře nedíval. A. Třeba nás tuci někdo celou dobu odposlouchává. No jo. Za dveřma. Jsou zavřeni. Čekají naše plat play. Když je tak člověk, hej, my jsme tak v prdeli. Oni mají globální štít, damage jak hovado. Jsme tady v pěti? No. A jo, oni nemají Aatroxe. To musíme využít. Ba i zneužít. Zničte je. Čum, já tam skočím, kámo, oni vůbec nebudou o mě vědět. BOOM! Co to bylo? Kvéčko toho?
Aha, dobře. Zase. Mazačka. Jak se říká u nás mazanice. Ty vole. Měl bys si spořídit nějaký ty štíl, ty. Ne, kámo, musím hlavně hápička. Čemu se když on nadává a jí, vole. No právě. Aha, ona má 59, vole. 59. 59. Ne. Na videu nikdy. Nebudem si. Stopni to. Musím nějaký ty hápička. Damage už by byl. Report Kasadin. OK. Ale zrovna teďka. A i když není to nejlepší. Hnedka potom budu natáčet další, takže. No. Tak se hlavně do pozadí pustu hudbu. No, to bych mohl. Hej, ty vole. Ten nadává jak hovado. Nemusíme jako mluvit úplně pořád. Při tom lolku je to takový. Dělej, zap ho! Umři. Mumo. OK. To vypíná. Co jsem to byl? Nic tam nebylo. Když se tam bude někdo stopne na TT a bude ho zajímat úplně nějaká cizí konzervace. Něco o tom jako, že... Ne, dobrý, ticho. Chce. No, tak. Říkám ticho, ne. Tam chodí úplně zbytečně. Teda Trox. Musím si stěžovat, ve. Lol. My jsme strašně papíroví, va. Jo, jste. A ten nátrok, no, postřed. Nandává, jak hovor. Shut down. Já jsem dal shut down. Jo. Budou money. YouTube money. No. Já myslím, že jako... Mohli bychom zkusit Barona. Spíš byste to měli upušovat. Ne. To je hloupost, teďka sem doletíte. Aatroxander. Ach jo. No teď už ne, dělej si prdel. To fakt, vole. To už musíme mít toho draka, jinak jsme úplně v prdeli. Protože jak oni budou mít toho, ten poslední buff, tak ten je úplně neskutečný. A když si ho teďka vezmete vy, tak už to jakože to jo. Co? Tak budeme mít jakože ten první. Jo, a jim se odstakne ten jej? Ne, takhle to nefunguje, oni ho budou mít na pořád. Ne, my jsme to měli udělat chytřej. No. To musíme jít ale ve všech, musíme odchytit správně. Ko nám jsem dali. Ale celkově tady mzila na midu to není nejlepší volba. Ten se vás teďka těžce vyndá, jo. Teďka ještě když tady takhle odchytnou, no jasně. Myslím si, že ona je náš tank, vole, a vydrží toho prakticky nejmíň. No, to nevím, ale jako rozhodně. No samozřejmě. Ještě jedno a mají tu poslední, kámo. Dostanete na prdel. Já nevím, kam mám jít. Ty vole, prostě. Vzali terénním autoatakem. Končím. Já jsem vzal tablet. Jsi pojebal. Ach jo. To je můj mobilník. No už, ten má internet.
tak se to hezky vyvíjelo. Ale prostě zelená namít není dobrá volba. Ale support není dobrý. No support je boží, ale tak vem si, že... Kou tam mají oni namidu? Tu karmu, tak karma. Za liter hnedka. Znači to máš liter, litera. Je pravda, že jako jí vyšel v podstatě dive na prvním levelu. No, to byla nějaká taktika, abychom si mysleli, že to dáme a... Pak to rozjela. Teda spíš Apex to rozjela. Ten Atrox stává úplně neskutečným způsobem. Se divím, že ho nikdo nehraje, jakože takhle. On je strašně silný. Třeba proto ho nikdo nehraje určitě, co? To si myslím. Spíš dobré nuda. No jako... On není úplně... On má úplně neuvěřitelně jácký ten heal. Jo, jo, dobrý. Tam se flashní. To bylo chytrý. Tak to bylo tak špatný. Teď už mají baron. Tak to bylo. Úžasný flash and grande. No to teda. Jsme toho barona měli i dřív než oni. Teďka už nemáme vůbec žádnou šanci. Teďka už jim to vyhrávají creepy. Jo, oni se tam ještě portují, takže pohoda. Ne, neportují. Aha, to je ta věžka, drsný. To je laser. Tak zajímavý, jsem ani nevěděl. Ach jú. Nevadí, stejně to asi postnu, jako to první. Aby fanoušci, lomeno diváci, lomeno ti, kteří zabloudili na YouTube, viděli, že... Dny nejsou jenom světlé. Určitě uvidíte, možná i povedený hry. Jo. Ne, dokud mají barona. Jakmile začnu hrát já, samý vítězství. Persint. Tak skam, oni mají tak teďka tak strašně velký rezisty a všechno. Ti creepové a ten damage. Vím si, že když oni od nich mají dva lidi, už Guardian Angel, plus Aatroxova pasivka. Ten Guardian Angel ani nepotřebuje, ale... Fakt? To jsem v podstatě řekl. Když... Mohlo by to být vážně drsně hapo, kdyby on si ho pořídil. Já ti kámo říkám, že oni... Nám... Vás tam rozebije jenom Malphite. Dobře. Který mu ta tureta nevezme ani ten blbej štíl. Kde bere ty HPčka? No vole, ta už ví, že to vyhraje. To už je to jedno. Ne. Ještě tě sejme, pojď. Mně se dali víc ti creepové, než jo. No jasně, za liter. No. No tak, to byla jedna z těch míň povedených her. Vidíme se u jiných.